Všechno v pohodě, jenom jste sklouzla z vozejku? Jasně. Dobrý, všechno vypnutí. Tak, teď se postaráme o vás, jo? Já to zkusím nazvednout, opatek, aby jsme nic nešli. Kdyby něco, tak křičte, jo? Já mi to strašně. Teď jo. Tak, malý moment. Jenom takhle to zkusím otočit. Tak. Dobrý, výborně. Výborně, šikovná jste. Výborný. Tak. Paráda. Sedíte jenom na kličku, já vás podržím, jo? Poposedneme ještě dozadu, abyste nesklouzla. Tak, paráda. Tak.